Ahoj všem. Vítám všechny, kteří sledujete podcast o běžeckém vybavení se Šnekem a Loudou. Dneska vás vítá Louda, alias Dan. Teda Šnek je tu tež, ale on zrovna má na starosti to, abych byl vidět já dneska, takže se s ním neuvidíte, ale možná někdy příště. Odbočil jsem od tématu, hlavní věc je, chtěl bych vám představit dneska botu od Salomonu, protože jsem takový docela milovník Salomonu a toto je Aeroblaze Gravel. Už s číslovkou 3 dokonce. Ta botka je za mě úplně ideální univerzálka a projedem si to asi od svršku až pod spodek. Svršek Salomon sám teda říká, že to je taková tkanina engineered mesh. Je to prostě odolnější než klasická meshová síťovina a zase na druhou stranu je pravda, je i o něco méně prodyšná, ale vzhledem k tomu, jakoby na co je ta bota určená, tak ten svršek vydrží docela dost, což je fajn. Není to jako bota, která by se měla prostě během pár kilometrů jako nějak rozpadnout, jo, kde by ten svršek prostě se trhnul. Takže dá se s tím jít jakoby ledasco. Aeroblaze 3 Gravel vychází ze silniční řady klasické Aeroblazy, tak stále je opatřen klasickými tkaničkami a jazyk jenom lehce prostě přišitý tady, s tím, že vlastně patní část tak je jakoby pěkně polstrovaná, není to nijak extra jako přepolstrované, ale je ho tam prostě dost pro drtivou většinu prostě lidí a uživatelů. Pokud jde o tlumící pěnu, tak tady teda má Salomon svoji novou pěnu, ze kterou přišli vlastně teďka v roce 2025. Energy Evo, jestli se nepletu, Energy Evo Foam. Je měkčí než ta předešlá, jo, která byla jako v těch předešlých blazech i vlastně jiných modelech toho Salomonu celkově. Je opravdu měkčí, taková příjemná, ta odezva tam stále je, což je fajn, že ten člověk se do toho úplně tak jakoby nezaboří do té pěny. To si myslím, že by docela dost vadilo. Takže je to opravdu jakoby příjemná bota i na nějaké takové ty rychlejší tempa. Dá se s tím prostě opravdu jakoby běžet, aniž by ten člověk měl pocit, že opravdu skončí utopený. A tady teda tím, že je to gravelová verze, tak je bota opatřena i gravelovou podrážkou. Stále se jedná o typický salomoniácký contact grip, akorát, že teda s tou gravel úpravou. Celkově vychází to i z toho, jak jsou třeba silniční kola, trackové kola, crossové kola, tak, nebo prostě downhill a tak dále, tak tady toto je prostě gravelová bota, stejně jako gravelové kolo. S tím se vlastně dostávám i k tomu využití té boty. To je velice všestranné. Jo, pokud jde opravdu o ten terén, tak dá se s tím jít silnice, šotolina, lesní cesta, polní cesta, jo, jakékoliv tady tyhle terény ta bota víceméně hravě zvládne a není vlastně třeba mít prostě 2, 3 boty, aby vlastně ten člověk si odběhal to, co chce, jo, takže takový opravdu ten typický povrch za barákem, kde se to prostě pořád střídá, tak přesně na to je ta bota udělaná. Takže za mě bych to nazval prostě jakoby jedna bota prostě pro víceméně každý běh. Jo, jako kdo je fakt jakoby začátečník, nechce investovat do těch bot hodně, nepotřebuje mít prostě plné bocníky bot, tak, respektive běžeckých bot, tak tady toto je prostě za mě ideální volba. Fakt prostě jedna bota, ze kterou zvládnete jako hromadu věcí. Což mě přivádí i k tomu, že bych to ještě rád vlastně porovnal ještě s vyšší verzí, což je Aeroglide 3 Gravel. Ta zase naopak vychází z klasické silniční Aeroglidy a ta bota je za mě relativně dost podobná tomu Blazu. Těch rozdílů jakoby se nenašlo úplně tolik, až samozřejmě to, co jde vidět asi na první pohled, tak ta bota, i když to je dámská, no to pánská, loď, pardon, je prostě tlumenější. Jo, ten Aeroglide je tlumenější, jinak obě dvě ty boty mají 8 mm drop, akorát, že tady je na patě nějakých 41 mm, což už je jakoby docela dost, zatímco u toho Blazu je to nějakých 35. Jo, takže
tohle dá se za mě, když to tak vezmu, vzít jakoby bota i pro nějakého začátečníka. Někdo zase úplně tak samo. Chce jedny jediné boty, začíná s během. Toto bude ideální volba, protože tlumení je tam mrak. Je to i vzadu na té patě jakoby více polstrováno a jazyk je tady vlastně ještě spojený, přišitej i bokem, jo, takže i ten jazyk tady dost dopomáhá k tomu, aby si ta noha jakoby krásně sedla do té boty. Možná někdo, kdo má jakoby vyšší nárt, může mu to trošku vadit, ale to už jako každý to máme trošku jinak, jo. Ale určitě prostě bota je fakt i na více kilometrů, jo, nebo více kilometrů, prostě 20, 30, jo, jako může to být krásná objemovka, anebo, jak říkám, ideálka pro nějakého začátečníka, nemusí tolik uvažovat, kam došlápne, jak došlápne, ta bota si většinou s tím poradí sama. Tlumící pěna je tam totožná, prostě jak u toho Blazu, takže zase pořád měkká, příjemná, ideální odraz. S tím, že možná, co bych akorát doplnil, tak vlastně ten Aeroglide, myslím si, že tady jsou nějaké cenovky 4090 korun asi, jo, zatímco u těch Blazů, tam je to mělo být, myslím, 3590, jo, takže jako i docela solidní ceny na to, co za to prostě člověk dostane a já říkám, může to být fakt prostě jako jedna z mála jediných bot prostě v botníku na kopec bio. Tak. Tím bych se asi rozloučil. Já si myslím, že jsem docela vyčerpal všechno, co jsem teda chtěl říct. A jestli se vám video líbilo, dejte nám like, dejte nám třeba nějaký koment, ať už se vám nelíbilo, nebo co byste chtěli doplnit, nebo co vás zajímalo dalšího a třeba jsem to tady neřekl. A vidíme se zase příště. Čau.